Právě jste zavítali na školní ples do Prušán. Račte dál a hezky se bavte. Hlavní slovo na školním plese v Prušánkách mají žáci 9. třídy. A tak i plesová reportáž bude částečně v jejich režii. Úvod plesu ve stylu Netflix patřil školní polonéze, kterou s žáky nacvičila paní učitelka Marcela Hubová. Nácvik vystoupení na ples s netanečníky je vždy velmi náročný, ale konečný výsledek vždy stojí za to. Please come back now. And there goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I'll climb every mountain and swim every ocean. Paní Čelko, jak se vám s námi nacvičovalo? Tak Kuby, začali jsme v říjnu, takže jsme měli dostatek času. Nejdřív to dřelo, než jsme se naučili nějaké kroky, ale potom to bylo perfektní, hezky jste to zvládli a tady jste to zatancovali úplně nejlíp, jak jste mohli. Paní Čelko, jak dlouho děláte polonézu na naší škole? Na škole jsem 6. rok a polonézu dělám 5. rok. Začal to nejdřív, převzala jsem to po tanečním mistrovi Liborovi Brožíkovi. Jedna třída nechtěla polonézu od něj, tak jsem to převzala já a už mi to zůstalo. Jakým tancu jste se dřív věnoval? Tak od 8 let jsem začala se stepem a potom se přidal country tanec a light dance. Žáci to měli opravdu náročné. Nejenže nacvičovali polonézu, ale v souběhu s tímto nácvikem jim Sdružení rodičů, přátel a dětí školy jako pořadatel plesu umožnilo projít i klasickým tanečním kurzem. Mládež se tedy učila i základy čači, valčíku, polky, džajvu, ale také moderní bačaty či historického letkisu. Co se v tanečních naučili, také předvedli na plese. Taneční kurz vedla paní Lada Kománková. V závěrečném tanci letkis žáci do tance zapojili i rodiče a návštěvníky plesu. Nechyběl samozřejmě ani tanec rodiči. Nejen děti, ale i rodiče, prarodiče či sourozenci jsou těmi, pro které se všechna ta vystoupení šperkují, aby bylo na co vzpomínat. Jak se vám líbilo dnešní předtančení? Bylo to moc pěkné, holky jsou krásné, i kluci. A měla jsem tam vnučku, tak jsem došla i s berlama se podívat. Všichni byli moc šikovní, strašně jim to pasovalo všem a dopadlo to dobře, takže bylo to super. Všechno se nám líbilo. Tak určitě bylo to nádherný, já si myslím, že bych si to zopakoval a doufám, že taky tak si bude víc. Celý program plesu byl bohatý a co dalšího, kromě nádherných vystoupení, mohli návštěvníci zažít? Mimo vlastně přetančení, které už tady bylo zmiňované, tak je to uvedení do společenského života, kterým je takzvané šerpování. Žáky vždycky šerpují paní učitelky, které je provázely jednak na 1. stupni a teď s nima pokračují vlastně na 2. stupni. Potom žáci mají ještě takovou, chlapci si vždy připraví pro děvčata poděkování za to, že s nima celý večer tančili, tak mají pro ně poděkování formou květiny a na závěr zazní děkovné řeči učitelům, kteří je provázeli
během jejich života ve škole. Protože je to ples, tak vlastně hlavním programem je tanec, ke kterému nám hraje kapela Nota Bene, letos prvním rokem, takže uvidíme, nakolik se osvědčí, ale zatím se tančí o 100 fest, takže doufáme, že se všem bude líbit tato kapela. A samozřejmě na plese nemůže chybět tombola, kde vlastně máme 13 výher a těch 13 výher si vždy, kteří jsou vylosovaní, tak si na základě z balónku potom vyberou tu výhru, kterou vyhrají. A máme tady letos, protože je to vedené v duchu Netflixu, tak máme speciální výhru a to je roční předplatné na Netflixu. A ráda bych vlastně poděkovala i všem sponzorům, kteří se podíleli na hlavní tombole, že nám přispěli svými dary a tím ten ples samozřejmě vždycky má takovou větší nadsazenou hodnotu. Takže všem děkuji. Na plese nemohl chybět ani pan starosta Zbyněk Němeček, který vyzdvihl význam školního plesu a pozval všechny na další akce v Prušánkách. Ples školy je opravdu tradiční ples, který do Prušánek patří. Já jsem velmi rád, že se opět koná tady v prostorách našeho kulturního domu a že deváťáci a všichni okolo, choreografky, učitelé, učitelky, že se podíleli na přípravě toho plesu a připravili to v takovém krásném duchu. V Netflixu je to opravdu filmové, je to tady v barvách, je to tady, každý máme na stole popcorn, je to opravdu, vyšperkovali to, zamysleli se nad tím, jsem z toho opravdu nadšený. Jak obec podpořila tady ten ples? Obec podporuje školu SRPDŠ, které je vlastně hlavním pořadatelem, tak podporuje pravidelnými dotacemi, ze kterých se potom financují aktivity jako tento ples nebo různé výlety a podobně. A zároveň samozřejmě jsme přispěli do tomboly, která je tady opravdu bohatá. Myslím, že jsme darovali 5 cen, takže můžou lidé vyhrát něco i od obce Prušánky. Jaký další ples ještě obec Prušánky chystá? V letošní sezóně nás čeká už jenom jeden ples a to bude Čundrbál. Taky už tradiční ples v takovém country stylu s místní kapelou Starých časů. To je vlastně z té plesové sezóny všechno, každopádně takovým velmi tradiční a typickou akcí pro Prušánky je velikonoční zábava, krojovaná, na kterou se sem sjíždí opravdu hodně lidí, hodně krojovaných, mladých i starších, takže určitě vás zvu jak na Čundrbál, tak potom za 40 dní na velikonoční zábavu.